Ahoj, vítám vás u dnešních Perliček týdne, kde se jako každý týden podíváme na to, co se vlastně stalo ve světě kryptoměn nejdůležitějšího. Já bych se hnedka na úvod chtěl omluvit za neúplně ideální zvuk. U dalšího videa už by to mělo být lepší, už řešíme tu hlasitost, tak jenom se teďka omluvám pro tentokrát. Jinak si dneska rozebereme nějak základně to, jakým způsobem se tady vyvíjel trh, podělím se s vámi o novinky, co vyšly na magazínu CK, a samozřejmě i novinky, které měly podle mě v minulém týdnu tu největší váhu. Začnu klasicky trhem, kdy jako první se podíváme na vývoj tržních kapitalizací a dominance Bitcoinu. Hnedka na první pohled vidíme, že se zase jednalo spíše o týden, kdy většina kryptoměn klesala a hodleři tak počítají další ztráty. Na tento týden bych si dokonce troufl říct, že počítají celkem značné ztráty, protože celková tržní kapitalizace klesla o přibližně 12%. Snížila se tak o téměř 200 miliard dolarů, kdy se v současnosti pohybuje jen někde okolo 1 bilionu 250 miliard dolarů, což je i velice blízko týdenní minimum, která vidíme jen o chlup níže. Dokonce ještě hůř se potom dařilo altcoinům, které na své celkové kapitalizaci ztratily více než 100 miliard dolarů a hlásí jak procentuální ztrátu 14%. Celková kapitalizace všech altcoinů sledovaných CoinMarketCapem je tak v současnosti jenom někde okolo 650 miliard dolarů, což je i velice blízko minimálním hodnotám za poslední 3 měsíce. Proto kdo chtěl naskočit do krypta za třeba i březnové ceny, tak teďka už opravdu takovou možnost na mnoha coinech má. Stále se ale nejedná určitě o žádnou jistotu, že už z tak nízkých čísel půjdeme nahoru. A i současné vstupy bych osobně označil za poměrně riskantní, protože nikdo neví, kde se pokles s jistotou zastaví. Ceny samotné jsou ale rozhodně u mnoha coinů lákavé, o tom určitě žádná. Každopádně z poměru propadů kapitalizací už určitě spousta z vás ví, že jelikož se Bitcoinu dařilo lépe než altcoinu, tak rostla i jeho tržní dominance. V tomto týdnu dokonce celkem značně, konkrétně o nějaké 2 procentní body. Ze 45,3% na začátku týdne se tak postupně vyšplhala dominance Bitcoinu až přibližně 47%. Ani Bitcoinu se ale v minulém týdnu nějak extra moc nedařilo a ztratil na kurzu k dolaru téměř 7%. Ze 33 tisíc dolarů na začátku týdne pak jeho cena pomalu vyklesala až přibližně 31 tisícům dolarů, kdy to zatím vypadá, že se mohla někde mezi 31 a 32 tisíci dolary stabilizovat. Musím ale říct, že jsem viděl nejednu analýzu typující ještě výraznější propady. Na druhou stranu ale samozřejmě i spoustu nákupních analýz, i když ty medvědí tentokrát i na těchto cenách, řekl bych, trošku přebývají. Z těch nejziskovějších kryptoměn v tomto týdnu, tak toho opravdu nebylo moc co sledovat, kdy ze stovky nejkapitalizovanějších coinů je v zisku pouze 5 kryptoměn. No a jak vidíte v pravé části tabulky, tak hned více než 10 kryptoměn ztratilo na své dolarové hodnotě přes 20%, což určitě zabolilo nejednoho hodlera. To ale určitě neznamená, že by nebylo co sledovat, protože z pohledu novinek toho určitě nevyšlo málo. Já jsem si pro vás potom vybral zajímavé newsko tady z kryptoměny NEM, která i v tak krvavém týdnu, jakým byl ten předchozí, tak nabrala na ziscích přes 30%. Kolumbijská vláda totiž oznámila projekt, kdy bude využívat jejich Enterprise blockchain, zvaný Symbol, takže určitě další zajímavá kryptospolupráce na státní úrovni. Tím bych se přesunul k novinkám, které vyšly přímo na magazínu Crypto Kingdom, klasicky na našem webu tedy. Od Perliček jako první vyšel článek popisující vývoj čínské digitální měny, která by podle mnoha informací měla být již v dost pokročilém stádiu a její blízké spuštění už se jeví úplně reálně. Následuje moje úterní video na anonymní nákup kryptoměn, kde vás provedu tím, jak opravdu soukromně a v mnoha případech decentralizovaně můžete docela jednoduše nakoupit kryptoměny. Další dva články jsou pak zaměřeny na vývoj ceny nejprve Bitcoinu a poté Etheru, kdy v prvním z nich si můžete přičíst o 5 věcech, které v minulém týdnu mohly mít a stále ještě určitě můžou mít dopad na cenu Bitcoinu. Ve druhém je zase řešena potenciální korelace Ethera s inflací a celkově výprodej kryptoměn, ale to já osobně vidím spíš jako takovou zajímavost, než že by to opravdu mělo tolik společného. Následuje dvakrát ten samý článek, který se zase dotýká tzv. CBDCs, tedy digitálních měn centrálních bank států. V tomto je tentokrát řešeno digitální euro a jeho potenciální dopad na kryptoměny obecně. Já osobně si pak říkám, že oba tyto typy digitálních měn jsou úplně něco jiného a podle mě se jedná o úplně jiný svět. Na druhou stranu ale věřím tomu, že to pro širokou veřejnost zas tak odlišné nebude
a určitě je tedy důležité sledovat vývoj i v této oblasti. Ve čtvrtek jsme potom s Honzou vydávali tradiční čtvrteční analýzu, kde jste si tentokrát odhlasovali rozhodně zajímavou kryptoměnu Polygon. Hnedka zítra pak přidám anketu na facebookovou skupinu, kde budete moci hlasovat o tom, jaký coin rozebereme příště. Pokud ale budete chtít ovlivnit, co do ankety přidám za možnosti, tak mi určitě napište do komentářů pod video. Jinak ale samozřejmě bude možné přidávat příspěvky i vámi samotnými, nebo přidávat možnosti do ankety. Posledním obsahem na webu CK je pak podle mě dost úsměvná zpráva od guvernéra Bank of England, ze které v posledních týdnech zaznívalo nemálo negativních zpráv odsuzujících kryptoměny a varujících před nimi. Nakonec ale guvernér této banky, nebo ten za této centrální banky, prohlásil, že krypto vlastně ani vůbec není hrozbou, ale v kontextu mi zas tak nepřijde, že by si to myslel. Celkem podobné zprávy přichází z Fedu, kdy Jerome Powell řekl hned několik ze svých negativních názorů na krypto, kdy nejvíce se řeší to, že podle něj kryptoměny kompletně neuspěly jako platební systém. Naopak pozitivně vypadá situace v Jižní Americe pro krypto, kdy například brazilská SEC tak schválila první Etherové ETF v Latinské Americe obecně. Parádní novinka přišla taky z Bank of America, která tedy není centrální bankou, ale jednou z největších klasických bank v USA soukromých. To totiž nově umožňuje svým klientům obchodovat bitcoinové futures. Následují potom dvě novinky z oblasti těžby, kdy první reaguje na současné regulace kryptoměn v Číně. Tam kvůli zákazům těžby samozřejmě těžaři ve velkém zastavují své operace. A v současnosti již méně než 50% sešrej dodávaného síti právě z Číny, kdy to dříve bylo klidně přes 70%. No jak vidíte právě přesně na tom obrázku na videu, tak se jedná o dost nevídané hodnoty a ten propad je tam určitě vidět v letošním roce. To chtějí taky využít těžaři po celém světě a vidíme třeba dost přesunů do spouštění nových hal třeba v Americe a v Kanadě. A taková podobná zpráva tak přišla od BlackRock Petroleum, kdy z Číny chtějí do Kanady přesunout a dokoupit až 1 milion bitcoinových minerů, takže určitě velký rozvoj těžby v Kanadě. V minulém týdnu potom zase přišlo jinak několik spekulací o tom, že by Apple nakupoval ve velkém kryptoměny, ale pokud se nepletu, tak ještě žádná z těchto spekulací či fám tak nebyla nějak potvrzena. Když tak měl určitě opravte do komentářů. Mimo to se ale spoluzakladatel Apple Steve Wozniak vyjádřil Bitcoinu tak, že je to podle něj nejúžasnější matematický zázrak, takže určitě další hezká věc, co slyšet od někoho takhle známého. Pro Binance nějak v posledním týdnu přišla taky velice pozitivní zpráva, kdy Visa a Mastercard potvrdil trvání svého partnerství s touto největší světovou burzou, takže platby platební kartou by neměly být v kontextu s Binance vůbec problémem. S touhle novinkou bych se potom taky pro dnešek rozloučil. Děkuji vám za pozornost a přeji příjemný zbytek víkendu. Ahoj.